Ale ty mám pár obrázků, tady by potom se třeba dalo nějak jako použít, jo, abyste jenom viděla, jako, co tady bylo, jo, prostě my jsme přišli do absolutního, totálního, jako šíleného, to prostě nedovede si představit, že hůř může něco vypadat, jo, takhle to je vstup. Ale tady jako byl nějaký park, já si to vzpomínám, že tady... No to je ono. To je ono, jo. Tady bylo to hřiště, co je dole, jo, tak tam bylo malé hřišťátko, které bylo udělané za nějakou dotací a jenom to hřiště, jo, a blbě ještě ke všemu, jo. Tak takhle tady vypadaly ploty, jo, prostě to je věznice druhé nápravní skupiny, jo, tady další. Já jsem to jenom vzal jako ukázku, když jsem se na to díval zpětně, jak jsem říkal, to není možný, vole. Do toho, že jsme šli, jo, z Hvězdové, z ulice, prostě skladiště, smetiště a tak. Ale nicméně jsem si říkal, no to prostě ne, taková zakázka se neodmítá, to zkusím. A co vás na tom tak jako bralo? Ty vzpomínky, jo. To dětství, jo, to všechno, ty energie. Hned jsem okamžitě jsem chodil, tak to jsem procházel a jsem říkal, tady jsme byli. Teď jsem vcházel do baráku, všechno jinak, jo. Už tam nejsou ty dvory, tady byl chemoplast, jo, kam jsme chodili krás do dvora, prostě tisíce těch figurek, do hokeju, helmy, jo, všecko, jako, jo, takový ten, plazili jsme se pod vrátnici pod tím oknem, už to tam není, jo, jako, chytli nás tam, my jsme utíkali přes ty ploty tady, jo, prostě takový ten klasický způsob jiného života. Když jsem potom přišel do Nobel čtvrti, tak chyběla mě taková ta energie toho, že prostě vás někdo chytí na ulici a že musíte se bránit, jo, že musíte do toho jít, že tam není možnost to nějak, že přijde tatínek nebo někdo, jo, prostě nepřijde. Tohle já mám úplně stejně, protože já jsem vyrůstala v Ostravě Vítkovicích a mám úplně tu stejnou zkušenost. Už potom jako vážně jsme byli vyzváni k soutěži tady na tento prostor. A teďka ta soutěž byla zadaná nějak a jako udělat průchozí park městský, který bude mít s sebou, ponese ještě nějaké další atributy, že tady má být nějaká vybavenost toho typu. Ale v tom zásadním zadání bylo, že to musí být průchozí z Hvězdové na Černopolní. Jo? To znamená, to, jak je ta zeď tady, za náma, tak nevím, jestli tam ještě sídlí teď, ale byly tam podané ruce. Sdružení, který se věnuje prostě léčení narkomanů, tvrdých narkomanů, který jsou na heráku, prostě na těch nejtvrdších drogách. Teď bylo to zadání a tak jsme říkali, jak důležitý jsou ty podané ruce, protože se bude chodit vedle nich, jo. A přišli jsme tam a tak jsme zazvonili a tak vyšel takový drudovaný pan doktor a paní doktorka a my jsme se jim představili a říkali jsme, že tady máme dělat soutěž na tady ten prostor a že tam je podmínka, jako že by se mělo procházet kolem toho jejich baráku. A oni říkali procházet, vy to chcete jako otevřít, nám otevřít? Já jsem říkal, no to je v podmínkách. A ona říká, jakmile to otevřete, tak my tady končíme. Jo, že tam je nabídka, ona říká, tady v této oblasti, tady když zapíchnu prostě a udělám tady 200-metrový kruh, jako v rámci Evropy, tak je tady největší koncentrace heroinu. A to jsou takové zvláštní věci. Normálně klasicky, když bychom uvažovali jako přirozený park, tak je vždycky dobrý, když je průchozí, že si projdete, zkrátíte v těch vnitroblocích, jo. Diagonálně se to město projde ne po ulicích, ale vnitroblokem. A oni říkali prostě, když tady bude jeden vstup, tak oni sem nepůjdou, ty dealeři. Řekli, jak bude to s průchodním, a když necháme jeden otvor, tak on prostě nepůjde do pasti, nepůjde do klece. A to je zajímavé. To jsou věci, které my jsme o nich strašně přemýšleli, jak jsme uvažovali chabě v tom, že jsme prostě do toho nedostali ten vyšší rozměr jako těch souvislostí toho místa, které jsou strašně důležité. A my jsme na té soutěži to porušili. Úplně prostě fakt jako jsme to zavřeli, ten park, jo, a řekli jsme jim proč. A ten chlapík, ten doktor z těch podaných rukou tam byl taky nějak, ale jenom jako přísedící. A teďka jako ta komise, celé to město, jako, že jsme si dovolili porušit podmínky, že to je na vyloučení jako a tak dál. A to bylo zajímavé, že tam v té komisi byly dvě Romky. Jedna byla už dělala doktoranturu na Masárně, na nějaké sociologii, a jedna byla studentka. A to bylo neuvěřitelné, že ty dvě Romky měly dotazy na ty projekty, měly zcela nejfundovanější z celého toho 15členného sboru tady toho magistrátu. A já jsem říkal, to je úplně v prdeli, jo. Prostě to je jako když zjistíte, že ty holky, které tady vyrůstají, které vlastně o tom ví nejvíc, které mají tu zpětnou vazbu, které se s tím budou živit, jako, jo, aby to někam dostali, tu jejich komunitu, tak vlastně oni se ptají, že já jsem se za ty bílý styděl, za ty otázky, jo. A to ani nechci říkat, jo, to byly fakt jako, co je schopen vyplodit šéf třeba odboru školství v Brně, tak to je prostě, my jsme z toho byli úplně fakt hotoví, jo. To je jako
jako takový ten rádoby humor, jak s nima naložit, jo? Jak je zavřít, jak je izolovat, jo? To prostě bylo strašný. Vy jste to trošku zmínil u té diskuze, u té zadávací soutěže, že se na ty věci prostě díváte po svém, máte nějakou svoji žitou zkušenost, nenecháte si ji vymluvit. A zároveň jste byl jako zděšen třeba ze způsobu, jakým tam někteří lidi mluvili bez zkušeností a rozhodovali vlastně o životech těch lidí. Jak třeba v té vaší obci profesní jste jako osamocen s tímhle způsobem vnímání, nebo myslíte si, že naopak tohle je jako v tom architektonickém řemesle běžný, že vy jste prostě zvyklí na různé typy zakázek, různé typy zadavatelů, díváte se kolem sebe, přemýšlíte o té rozmanitosti toho života přirozeně, a nebo protože třeba mezi sociologama jako velmi je problém narazit na rasistu, jo? Protože prostě tyhle lidi nejdou tohle studovat. Tak na to se trošku ptám, jak moc jako vnímáte, že ten světonázor to řemeslo nějak formuje. Těch architektů nebo těch názorů jako já zase moc neznám, jo, abych byl upřímnej. Takový to, že moc se nebavíme o filozofii, moc se nebavíme o těch věcech, jako které jsou součástí a které by měly být zásadním zadáním jako té věci. Jo. Tak o tom se bavíme v ateliéru, bavíme se o tom. Tak jsme si říkali, ten park my ho uděláme jako bytelný, ale to není jako, že by toto tady bylo proto, že se to nedá odníst, nebo že to je. My to máme rádi a klidně bych to udělal v nejluxusnějším parku kdekoliv. Jo. Úplně stejnou lavici, úplně stejný stůl a vůbec bych s tím neměl problém. Stejnou kostku, jo. To jsou velmi kvalitní materiály. A v podstatě takový grafity, jak je tady, jako tematicky není nikde u nás. Že jo? To je prostě na to, že to jako vyjadřuje nějaký vztah k nějaké společenskému etniku, aspoň jsme se snažili v tomto, aby se tam cítili, aby z toho šla ta energie na ně, ale aby neměli pocit, že prostě tady mají osnatý dráty, že tady mají něco. Takže ta jistá bytelnost jako je běžná věc a tím, že na to byly docela peníze, jo, ale ty peníze, když vidíte tady ten tak zahořeli na té sanaci. Jo. Zahořelo strašně peněz na sanaci a ty trávníky by mohly být lepší, ale zase si říkám proč, jo, za každou cenu. Jako, to tady funguje, děcka tady jsou, koupou se, hrají fotbal, jo, takže já s tím nemám problém. Mohli třeba ty stromy, jako ty jsou zásadní a ty by tady mohly, tady vidíte prostě, že někdy jsou suchý, že by se měly měnit, jo. To je zajímavé, jako v tom já slyším toho zahradníka ve vás, jo, že prostě jahoda buď dozraje nebo nedozraje a připojení na Wi-Fi, ano, samozřejmě by se mohla zablažovat jako díky tomu nějak, ale... Ale proč, jo? Proč nevytvořit trávník takovej, který tady poroste sám, jo? Proč zatěžovat, proč odebírat vodu, proč naopak tady nedat rostliny, které tady porostou jako přirozeně sami v tom prostředí a proč to prostředí nepřipravit třeba na ten vyšší stupeň zátěže, což si myslím, že je důležitý, jo? Že my řeknu vandalismus, já to slovo absolutně nesnáším, protože vandalismus, co já mám zkušenost, tak je z velmi vysokého procenta, teďka nevím, já to nemám statisticky jako nějak, tak je špatně, podhodnoceně udělaný mobiliář, detail, jo, že prostě sednou 4 kluci na lavičku a ona se zlomí opěradlo. No tak to je špatně udělaná lavička, že jo? Proč by nemohli sedět 4 na lavice? Takže tady ten vandalismus na to, že to není připravovaný, že to nikdo, že tady nás asi nikdo dneska neobjednal a neřekl jim, tady se budete houpat, protože tady bude někdo mluvit, jo? A budete se tady chovat a nebudete kouřit a nebudete tady fetovat a stříkačky prostě si skovte někam a takže to tady není a chovají se naprosto přirozeně a je to jako v tomto směru dobrý. A to, že třeba ty trávníky vypadají tak, jak vypadají, jsou vyšlapaný někde, tak to je ukázka vyššího stupně zátěže. Přijďte do Björnsonového sadu v Brně, který je jiný, který je plný studentů, jo, který prostě, tak ty trávníky tam vypadají stejně. A nikdo neupozorňuje na to, že to vyšlapali cigáni, protože něco, jo, a je tam 1000 lidí. A zase tam jsou třeba všichni bílí, no. Tak kdyby se ty parky propojily třeba trošku, jo, že by se udělalo pobyty v parcích. No, že by se udělali nějaký tady třeba workshopy, nebo že by se tady něco dělo. Oni to teda mají v plánu, jo. Já vím, že to středisko Equeroma Service nebo ten Drom, tak to bylo vlastně proto, že ten barák tady je, jo, že to mělo být právě koncentrát tady těchto aktivit a propojení. Jako poměrně asertivně v té hmotě jste stvárnil i nějaký prostě celkový postoj, jak k tomu zadání. Vy jste si i s tím zadáním, i s tou celospolečenskou atmosférou těch českoromských vztahů jakoby naložil po svém. Vy máte na to nějaký prostě jako názor.
A tohle je pro mě v zajímavém kontrastu třeba k té reportáži z České televize, která je postavená jako na tom zděšení, že tady někdo nastavil nějaký ploty v době, kdy ploty nejsou potřeba a že je to jako symbolicky vlastně špatný vzkaz. Tak chci se na tohleto zeptat, jestli, protože tak, jak já znám architekty, tak třeba ve vztahu k sociologům se mně zdá, že jste prostě jako z tvrdšího těsta, že my jsme větší měkoty. A jak a jestli tyhle ty reakce na vaši práci čtete, vnímáte, jestli vás to nějakým způsobem zasahuje, nebo prostě vy si uděláte svoje, víte, proč jste to udělal, jak jste to udělal. Co je vaším jakoby nějakým tím kontrolním zrcadlem? Jsou to tyhle jako mediální řeči, nebo je to něco jiného? Vůbec ne. Ani trendy, ani mediální řeči vůbec. Jo. Je to vztah k tomu místu a to načtení toho místa nějak. To je... A jdete si to potom jakoby třeba zkontrolovat? Jako je to takový, že když už něco... Jo, a říkáme si, to jsme posrali tady, jo. Tady jsme to nevystihli, to je špatně. A tady ty betonové zdi jsou, protože tady je rozdíl 1,5 m terénu třeba od sebe. Jo. To znamená, ta zeď je tam nosná, od těch sousedů je nosná, nebo od těch spodních tady. A třeba u toho hřiště, tak tam jsou obrovský rozdíly terénu. A byla možnost udělat nějaký pletiva a říkali jsme si, zase na pletivo nic nenakreslíme. My jsme od začátku chtěli mít jako zeď, jo. Chtěli jsme mít zeď, ale ta zeď není vysoká, nejsou tam střepy, není tam ostnatý drát, jo. Daleko horší je pletivo s drátem nebo s ostnáčem nebo tak. Takže a ten jistý jako způsob takového toho nějakého uzavření, ale neoddělení, jo, že tady jsou vidět stromy, jsou tady vidět domy, a takže to nám se zdálo dobrý. A... Tady čtu okna, dveře zamřížované, to bylo v zadání, nebo to jste... Jo. No. To oni chtěli. No, to muselo být jako... A dokonce teďka z toho vyplývají ještě nějaké drobnosti, co jsme se zimou řešili, že jim děcka lezou na střechu po těch mřížích, jo. Že jim lezou na střechu. A tak jsme řešili, co s tím udělat. A tak ono to tak je, no, tak jako... Je lepší, když lezou na střechu, než kdyby si píchali nějaký hrák, ne? My jsme to tak nastavili, aby se tady lidi nebáli, aby to bylo přehledný, aby to bylo průhledný, aby to mělo takový pocit, že aby z toho nemohli utíkat někam, jo? Aby fakt jako, aby tady nebyl ten aspekt, o čem se bavili ti z těch podaných rukou, jo? Že ten problém tady, že ten kluk dostane 20-30 měsíčně, tak proč by dělal někde, že jo? A oni mu dají 2 dávky, on v tom pojede a mají dalšího a je to neuvěřitelný koloběh. No. Čili dá se říct, že my jsme mluvili o tom, že je to bytelné, protože prostě tyhle materiály máte rádi a spíš jde o to, že děcka, a to tady teď pěkně bylo vidět, ty děti se tady vlastně pohybují úplně bez rozmyslu, což je příjemný. Tak. Ale co s těma feťákama, to je zajímavé, připomíná mi to takové ty modré světla na benzínce, na toaletách. No. Že vlastně ten prostor se dá špatně použít k dílování drog. A že tady jakoby v tomhle smyslu to komunitní centrum je trošku ta panoptikální věž, protože to třeba tak nebylo myšleno, jo, ale já prostě takhle nejsem si jistá, jestli tam někdo je nebo není a jestli z toho okna on vidí nebo nevidí, co já dělám. Takže to jako nějaký prvek té sociální kontroly vlastně je to tak bylo jako zanáší. Oni jak dali to hřiště, tak tady dali tu kameru, jo, že tam je ta kamera nějaká. Ty kamery my je neradi dáváme, jako, nebo snažím se úplně, až už není východisko, tak teprve potom, jo, že to je takový zvláštní, že jste pod kamerou. Jo, čili vy to jako vymlouváte zadavatelům? Jo. A i soukromníkům, a i v parcích, jo. No, ale to je přesně, to posoudí za 150 let jako ti, co přijdou po nás, jo, že my máme nějaký neviditelný taky jako prvky symbolického násilí, řekněme, v té společnosti, protože kdybychom tady spolu mluvili před 100 lety a byli jsme v Americe a ne tady, tak vy byste jako zcela samozřejmě řekl, že jasně, že tohle je park pro černochy a jasně, že jako ani bychom o tom vůbec jako to netematizovali, jako že si by tady Běloši měli sedět, tak jako každá doba má svoje nějaký, že jo. No vidíte, není to tak hrozný. Nikdo nám neřekl, ty dej mě nějaký drobáky, nebo tě píchnu, jo? Nebo protože my jsme tady oba doma, já si myslím, že my zase jako tělesně vyzařujeme nějaký komfort s tím pobytem tady. Jo. Ale chci říct, že je možný, že jsou nějaké neviditelné prostě hranice, které ten prostor utvrzuje, potvrzuje a on ho přivazuje k lampě normálně. No.
asi ho nechce hlídat už dál. A přitom on by si mohl sundat tu mikinu. Neděsí vás to někdy, jako že vy vlastně vládnete tím prostorem, vy tady rozhodnete tenhle tvar, za to můžete vy prostě. A skrz to něco ty lidi jako můžou v tom prostoru a něco nemůžou a už nikdy nebudou moct, protože tady stojí tenhle kvádr. No tak to tak je. Toho se nebojíte? Ne, to naopak, já si myslím, že to je tak dobře trošku, Jo. aby byly ty mantinely někdy, nebo taková ta jistá odpovědnost a to můžu, nemůžu a ten výběr, jako si myslím, že je důležité, jo, že to není, je to překážka, no, může na tom sedět, může z toho skákat. Stalo se vám někdy, že po vás někdo nenutně jako chtěl něco, co jste nechtěl dělat, ale prostě ten světonázor toho člověka byl pro vás tak nepřijatelný, že jste prostě viděl... Jo, každou chvíli, jasně, no. Jo, no jasně, A to je co potom pořád. uděláte? Tak Nic, a řekněte. oni většinou za náma nejdou, ti Aha. lidi. Jo? Oni nás znají, že jsme trochu jiní, ten ateliér, že takovej, jako, že se s tím, nebo že bychom se s nima nemalovali, jo? Že jim všechno řekneme na rovinu. A je strašně moc loajality mezi architektami, co já pozoruju třeba v Praze, jo, u těch architektů, tak to je neuvěřitelně, jako, a neříkám, že to je takové, já si říkám, je to slušnost, nebo je to už za hranicí, že mu udělá všechno, co bude chtít, jo? A já mu říkám, ty mu řekni, že to je nesmysl, jako to přece to, no počkej, zkusíme a teďka si říkám, tak chce ho přetvořit, chce ho dostat jako do obrazu a někteří jsou jako dobří, někteří ti klienti třeba jsme se jako, to tam lítali teda jako fakt ostrý slova a 4. cenové skupiny, to nemá cenu ani reprodukovat a já jsem prostě odcházel a on vám za týden volá s úsměvem, jakože ho nikdo ještě do prdele neposlal, jo? Že to bylo pro něho takový, jako, že o tom fakt, že 2 dny nespal a teda, že musí uznat, že mám částečně pravdu. Jo? A teď, jestli bych si o tom ještě s ním nemohl promluvit jednou, jo? Pojďte za náma, holky, pojďte si sednout. Chcete chlebíček nebo dortík? Dali byste si? Tady máme dortíky, ale nemáme lžičku. Chcete? Holky jsou nedůvěřivý. No, ale zvědavé, že? Teď No, zvědaví ten jsou, vnitřní to je- boj se svátí. No, pojď se podívat. Tady, podívej, tam jsou dobrý dorty. Akorát to nemáme čím sníst. Nemáme lžičky, ale dá se to i rukou. Ne? Troši dobré vůle. Tak jí pomož, ty jsi větší. Víš, jak se to otvírá? Zkus to. Hele, Tak, sedněte si vidíš, tam, dobrý. sedněte si tam, větší, jo. protože Fakt? je, Hele, posaď se tam, jo, na lavičku. je 7 a mě bude za chvilku to 9. 9, no vidíš. Dejte si to mezi Tak sebe podívej, a teďka dejte to si, zkus, jo. tak vem si normálně toho. Tak To nemáš já ráda. nemůžu. Jak to? Jo, já to mám ráda, ale Ty držíš linii, ne? ne, já jsem byla teďka horečka, já jsem byla nemocná. tak Ježiši. nemůžu to. Tak to cukr Neříkej. není dobrý, no. Neměla jsi žloutenku náhodou? Ne. Ne, já jsem zvracela, protože to je asi nějaký vírus. No, nějaká viróza, ty jsou tak potvory, ty ty si jsou dej. všude teďka. Posaď se a dej si, jo.